Co byste dělali, kdybyste nebyli herci? Žurnalistku. Průvodce po hradech a zámcích. Co by vás na tom povolání bavilo? Že by ten zámek byl jenom pro mě. Nosili byste si práci domů? Samozřejmě. Krobotová, týdeník a co zítra? Dobrý den, vážení návštěvníci, já bych vás chtěl přivítat. Naše čtenáře by jestli zajímalo. Místnost osvětluje lustr. Nevyhýbejte se odpovědi. Proč nemáte pantofle? Znali byste tajemství českých lvů? Sílu českým lvům dává magnézia. Mě fascinuje fungování lenči na mozku. Chcete se do něj podívat?